Tak, přeju vám hezké odpoledne, přátelé, a vítám vás na naší přednášce. Pokusíme se po všech těch přednáškách, které měly velmi konkrétně praktické cíle, o trochu širší pohled a o trochu jinou perspektivu. Mé jméno je Martin Tománek. Moje jméno je Patrik Gažo. Ahoj. Ahoj. No, tak my jsme si připravili tuto přednášku z toho důvodu, že jsme začali vlastně v hnutí za práva zvierat alebo za oslobodené zvierat sledovat určité tendencie, s kterými nemůžeme až tak souhlasit a myslíme si, že jsou v některých ohledoch mylné. Zhrnem to do takých troch hlavních bodů. Medzi ten prvý patrí, že vlastně vegánstvo se často redukuje len na nějaký alternativní stravovací smer, s čím často souvisí názor, že vegánstvo jako také by malo být apolitické, pričom už samotný pojem hnutie má nějaký ten politický presah. Po druhé je to vlastně prehnaná viera v oslobodenie zvierat cez tie správne produkty, cez nějakou etickou spotrebu, cez produkty, které z nášho hľadiska vidíme jako etické. A po tretie sú to rôzne mizantropické, teda rôzne nenávistné k ľuďom prejavy, rasistické a xenofóbne, které vnímáme v tomto hnutí v občasných vyjadreniach. Našou prednáškou nechceme prispievať k nejakým konfliktom. Samozrejme, my chceme len prednesť nejaký alternatívny pohľad, pretože ako mali prednášku pred nami obraz, kedy hovorili, že chcú vytvárať diskusiu s verejnosťou, tak myslíme si, že je podstatná aj diskusia v rámci hnutí o nejakých svojich metódach, cieľoch a to, čo nimi chce vlastne dosiahnuť a akými tými cieľami to chce dosiahnuť. A preto si myslím, že je podstatné vyjadrovať aj názor, ktorý je nejakým spôsobom hľadí na to, čo robíme z nejakej inej perspektívy. No a chceme vlastne teda prezentovať pohľad, ktorý hovorí, že to vykoristovanie zvierat v súčasnom systéme má okrem tých ľahko viditeľných hodnotových postojov, keď môžeme ľahko označiť niekoho, že ty ješ meso, môžeš proste za to, že sa vykoristujú zvieratá, za to, že sa zabíjajú, tak okrem týchto postojov osobných vidíme, že to má aj príčiny v nejakých spoločenských štruktúrach, vlastne v spoločenských štruktúrach. Súčasná neoliberálna kapitalistická ekonomika, ako sa tento vlastne súčasný systém nazýva, má v mnohých ohľadoch ničivý dosah nielen na ľudí, a to nielen v krajinách tretieho sveta, ak by sme si mohli mysleť, ale aj v rámci našej samotnej spoločnosti na rôzne marginalizované a minoritné skupiny obyvateľstva. A zároveň má teda ničivý dosah aj na zvieratá a na prírodu ako takú. Samozrejme, našim cieľom není teraz hadzovať všetko na nejaký imaginárny pojem systém, že za všetko môže systém. Sami sme dlhodobí vegáni a myslíme si, že je podstatné radiť sa hesla buď zmenou, ktorú chceš vidieť vo svete, ako pred chvíľou teda KPZ-ko prezentovalo. Ale jednoducho táto prednáška by nemala byť ospravedlnením k nejakému z nášho pohľadu neetickému konzumu. No a chceme vám teda touto prednáškou vysvetliť to, ako vlastne ten ekonomický systém dnes funguje, aké to má vlastne prepojenie na tie zvieratá, čo to vlastne má spoločné zvieratá a ekonomika. A nakoniec vlastne Martin vám ukáže nejaké tie, ja budem vlastne mať takú tú kritickú časť, ja to rád takéto veci riešim a Martin vám ukáže nejaké praktické kroky, ktoré si myslíme my alebo rôzni iní autori, ktorí sa touto témou zaoberajú, ktoré by mohli mať nejaký praktický dosah na k tomu, k čomu smerujeme. Já bych možná jenom dodal, že nebo shrnul, z mého pohledu je velmi důležité, aby vegani nebo to naše hnutí nebylo jenom subkulturou z kuchyně, aby to nezačalo, neskončilo u toho muffinu, abychom se dál i někam posunuli
A abychom nebyli ghetto bláznů, ale podařilo se nám propojit a posunout někam dál a v dlouhodobější perspektivě dosáhnout nějaké hlubší změn v naší společnosti. Tak jdeme dále. A co je tohle? Pane? Syrová mrkev? Ty to nevíš, jaký mám názor na čerstvou zeleninu. Ta je pro vegetariány. Vitaminový paka? Co cvičej? Nezlobte se, pane. Tak to byla právě ta subkultura z té kuchyně. Byli bychom rádi, kdyby to takhle nedopadlo. No, tak aby jsme vás nějak přesvědčili, že vegetariáni, teda skôr vegáni, nejsou vitaminový paka, co cvičej. Tak pozrieme sa teraz hlavne na nejakú tú filozofiu hnutia teda ochranárskeho hnutia, ktorého snahou je ochraňovať zvieratá. Sorry. A budem vychádzať hlavne z autora s menom Stephen Best, ktorý je vlastne jedným zo zakladateľov Critical Animal Studies, čo je odbor, ktorý sa snaží vnímať nielen snahu o oslobodenie zvierat v akademickom prostredí, ale snaží sa to prepájať s rôznymi ekonomickými prvkami a so štruktúrami hierarchickými v rámci spoločnosti, ktoré vidia ako problémové. No a začnem teda s jeho vymedzením a typológiou tohto hnutia. Ako celok ho nazval Animal Advocacy Movement, teda hnutie ktoré ochraňuje zvieratá, a to rozdelil na také tri hlavné časti, pričom tieto časti sa medzi sebou líšia hlavne nejakými rozdielnými cieľmi a metódami k tomu, čo chcú vlastne dosiahnuť. Prvým je teda welfare. U neho uvádza, že táto časť hnutia, ktorá ochraňuje zvieratá, nikdy nemala cieľom vlastne ukončiť tieto alebo odstrániť inštitúcie, ktoré zvieratá vykoristujú. Chcela ich skôr nejakým spôsobom upraviť tak, aby zvieratá mali v nich lepšie podmienky, a nespochybňuje to vlastne samotnú domestikáciu zvierat. Druhým hnutím, teda druhým tým odvetvím v rámci ochranárskeho hnutia je vlastne Animal Rights Advocates, teda obrancovia práv zvierat. Táto skupina už má dávať veľký dôraz na vegánstvo a vychádza prevažne z filozofa Toma Regana, ktorý hovorí, že vlastne zvieratá majú nejakú svoju vnútornú hodnotu a preto nemôžu byť ich práva nejakým spôsobom potlačované pre akékoľvek väčšie, či už spoločenské alebo osobné dobro. No a táto časť hnutia za práva zvierat vlastne je v protiklade k tomu welfare prístupu v niekoľkých bodoch. To je hlavne, že považuje všetky bytosti na svete za rovné, teda je to princíp rovnostárstva. Potom je tam samotný ten koncept práv zvierat, že aj zvieratá by mali mať teda práva v rámci našej spoločnosti. A abolicionistickou myšlienkou teda, že to sa odkazuje na ukončenie otroctva černochov, ktoré vlastne považuje toto hnutie za nejakého pokračovateľa. No a v tom, a vlastne to sú veci, ktorými sa tieto dva prúdy vyčlenujú. A zhodujú sa v tom, že k tej zmene, k tomu svojmu cieľu, môžu dôjsť len čisto legálnymi prostriedkami a cez vzdelávanie a zmenou zákonov, teda hlavne cez tie legislatívne úpravy, a to vidia ako možnosť k tomu, aby zvieratá mali práva a aby boli brané ako rovnocenné v spoločnosti. A tento autor, ale Stephen Best, hovorí, že vlastne týmto vlastne nespochybňujú nejaké súkromné vlastníctvo, nespochybňujú tak mocenské inštitúcie a sotva berú na vedomie prepojenie vlastne logiky kapitalizmu a štátu a ich vzájomného ovplyvňovania.
No a poslednou, teda tou najradikálnejšou časťou, je Animal Liberation Movement, teda hnutie za oslobodenie zvierat, ktoré sa vlastne od týchto dvoch prístupov líši hlavne v tom, že neverí v zmenu cez prostriedky, ktoré dopredu schválil štát. Pretože štát vidí ako skorumpovaný a ako niečo, čo poslúhuje tým súkromným korporátnym záujmom. Teda toto posledné tretie hnutie odmieta kapitalizmus, odmieta imperializmus a akékoľvek hierarchické štruktúry spoločnosti, ktoré vidia ako špatné. Toto tretie odvetvie sa snaží hlavne dávať dôraz na nejaké priame akcie na inštitúcie, ktoré spôsobujú to vykoristovanie zvierat. A teda hlavne akcie typu Animal Liberation Front. A vlastne vtedy dochádza teda k priamým záchranám zvieratám alebo k ekonomickým škodám na vlastníctve firiem. No a tento posledný smer, teda to Animal Liberation Movement, kritizuje tie predchozie dve odvetvia v tom hnutí a zhrnul som to do nejakých 4 bodov a to je práve to, na čo by sme sa mali nejakým spôsobom zamerať a snažiť sa to nejakým spôsobom diskutovať a reflektovať v hnutí. A tá ich kritika teda spočíva v následovnom. Hovoria, že tieto predchádzajúce dve odvetvia si nedostatočne uvedomujú to prepojenie útlaku ľudí a zvierat a hovoria tým, že vlastne nepochopili teda tie účinky hierarchie od spoločenských vzťahov, či už sú to ekonomické, politické, kultúrne alebo medziľudské, smerom k tomu útlaku a zneužívaniu zvierat. To podobné ukazuje teda ten obrázok, kedy vlastne je určitým spôsobom tendencia pri... Taky by sa dalo říct, že to je systém padajícího hovna. Jo, už viem. No, že je tam vlastne tendencia v tej hierarchii vzťahov smerovať proste dole. Napríklad proste šéf potrestá v robote svojho podriadeného, ten doma proste potrestá svoju ženu, žena svoje dieťa a dieťa potom potrestá mačičku. A ukazuje to vlastne to, že tieto snažia sa tým povedať to, že by sme mali reflektovať v tom našom zmýšľaní aj to, že vlastne tie spoločenské či rôzne medziľudské vzťahy majú dosah aj na ten náš pohľad na prírodu a na zvieratá ako také. A často dochádza k tomu, že ľudia si potom nejakým spôsobom vybijajú frustráciu alebo vydobijajú nejaké svoje postavenie voči tým bezmocným. A Martin má jeden pekný príklad zo svojho života. Áno, prakticky. Jednu dobu jsem pracoval na jatkách, možná díky tomu tady právě teď sedím. Tam to fungovalo dost obdobně, kdy šéf tlačil na mistry, a když myslím tlačil, myslím opravdu ekonomický útlak, brutální vykořisťování, nízké platy, hrubost. Tito mistři potom tlačili na samotné řezníky, řezníci potom tlačili na samotné brigádníky, tam v tomhle článku jsem se objevoval. No a brigádníci, kteří byli naprosto frustrovaní a poslední hovna na těch jatkách, tak týrali potom zvířata. Samozřejmě. Lámali jim nohy například, uši a podobně. Takže tenhle systém padajícího hovna se dá najít i ve Velkochovech. O tom žádná. No a z toho potom vychádza vlastně tá ďalšia ich kritika, ktorá hovorí, že ochranárske hnutie je zamerané len na single issue, teda len na jednu podstatnú tému, ktorú berá ako podstatnú, teda zaujíma sa iba zvieratami a nemá žiadny holistický pohľad k tomu, ako vlastne ten systém funguje a snaží sa len čisto riešiť zvieratá a nič iné. Potom tretí, ktoré som už spomínal, je vlastne to, že oni chápu štát a zákony ako spôsob legitimácie vykoristovania týchto zvierat. A pretože to je z rôznych dôvodov. Oni, štát hovoria, že
že vlastne podporuje ten to vykoresťovanie zvierat tým, že dotuje vlastne živočišnú výrobu z daní, ďalej to vivisekciou na vojenské účely, alebo jednoducho už len tým, že nejakým spôsobom vytvára represívne teda tým samotným represívnym charakterom voči osloboditeľom zvierat, ktorí robia priame akcie, zachraňujú zvieratá a podobne, a v rámci tohto systému je to vlastne nelegálne a tým vlastne poukazujú na to, že štát chráni záujmy, súkromné záujmy priemyslu, ktorý tieto zvieratá využíva. No a Což by se dalo demonstrovat například třeba pana Babiše, kdy jeden z největších majitelů velkochovů v České republice vstoupil do politiky s velkým úspěchem a všimli si toho dokonce i v zahraničí. Myslím si, že tento člověk nebude hájit naše zájmy. No a dostáváme se poslednému bodu, kterým vlastně kritizuju směrem k tým dvom reformným častiam hnutia za oslobodenie zvierat. A to je vlastne, že z dlhodobej perspektívy furt ťahne k nejakým podľa nich neefektívnym a kontraproduktívnym tendenciám k tomu reformizmu, stále nejaké legislatívne úpravy a čisto legálne spôsoby zmeny, ktoré podľa nich vlastne tento samotný systém, ktorý utláča zvieratá, legitimizuje, teda ho ospravedlňuje alebo schvaľuje tým, že vlastne pristúpia na tú ich hru. A oni to vlastne toto tretie hnutie to nepovažuje za nejaké dlhodobé riešenie a pričom upozorňujú na to, že ich samotné akcie, samotné oslobodovanie zvierat z tých podmienok, kde sú, samozrejme tiež nemá nejaký dlhodobý účinok, ktorý by zmenil pohľad ľudí na zvieratá. Ale považujú to za istým spôsobom lepšiu taktiku, ako požadovať nejaké mikroústupky dlhé roky a tomu obetovať a snažiť sa len o nejaké úplne parciálne úspechy. No a teraz vlastne sme si popísali teda, že čo im tak vadí. No a teraz vlastne čo ten kapitalizmus, akože, aké to má spojenie so zvieratami a podobne. Takže kapitalistický ekonomický systém je vlastne systémom, ktorý je zameraný prevažne na zisk. Honba za ziskom je zmyslom každej firmy. Každá firma potrebuje mať zisk, aby prežila. Tento systém sa teda riadi heslom growth or death, teda rast alebo smrť. A kapitalizmus sa vlastne až do dnešnej nejakej formy vyvíjal samozrejme postupne, nebol to hneď takto, jak to je teraz. On má to viacero smerov, prvkov a podobne. Ale z nášho pohľadu vlastne tento systém nebral ohľad na zvieratá a prírodu už vlastne od začiatku. Už len samotnou komodifikáciou života, teda tým, že z neho spravil nejakú obchodovateľnú zložku. A podobne teda to ukazuje ten obrázok v prezentácii, kedy vlastne ukazuje to, že v kapitalizme je tendencia k tomu vyjadrovať úmrtie zvierat len v rámci peňazí, že má nejakú obchodovateľnú proste cenu, ktorá sa... Čo? No, nevím, jestli to přečtete, ale je tam napsané, že škody budou v řádech milionů. 2000 mrtvých zvířat jsou škody v řádech milionů. No a teraz, jaké má ten kapitalismus vlastně principy, jak to funguje? Tak v českom akademickom prostredí sa vlastne kritikou tejto neoklasickej ekonomie, jak to nazýva, zaoberá hlavne Nadia Johannisová, ktorá je ekologická ekonomka a hovorí, že táto mainstreamová ekonomia, kapitalistická, má skôr prvky viery a náboženstva ako nejaké neutrálnej vedy. Takže prezentuje sa, že je nejaká neutrálna, ktorá dáva neutrálne štatistiky, hovorí o tom, že dáva nejaké podnety pre ekonomiku, pre rozhodovanie štátu a podobne. Lenže prichádza s tým, že vlastne není to až tak neutrálne a nenormatívne, ako sa zdá. No a túto svetú trojicu neoklasickej ekonomie rozdelila na ekonomický rúst, voľný obchod alebo voľný trh a dokonale konkurenčný trh.
A zameráme sa hlavne na tie prvé dve, teda na ekonomický rast a voľný obchod a prečo to má prečo je to problém z hľadiska zvierat. Hospodársky rast je vlastne synonymum narastu HDP, teda hrubého domáceho produktu a často sa spomína v nejakom pozitívnom slova zmysle. Ekonomika musí rásť, keď rastie, tak je všetko super. Je to proste pre spoločnosť nutné a žiadané a potrebuje to pre svoj rozvoj. Keď sa ale pozrieme bližšie na to, čo ekonomický rast spôsobuje, tak dojdeme k tomu, že tomu tak nemusí, respektíve ani tomu tak není. Tento ekonomický rast zároveň zvyšuje záťaž na životné prostredie, na spotrebu neobnoviteľných zdrojov energie, a ktoré sú vlastne nutné k tejto výrobe produktov. A keďže vegánstvo nevnímame len ako nejakú svoju úzkú etickú spotrebu, ale ako snahu o oslobodenie zviera, tak v tom vidíme problém. A aký? No to, že vlastne zviera je v kapitalistickej ekonomike brané ako nejaká komodita, tovar, s ktorou sa môže obchodovať, tak naviac k tomu je vlastne tendenciou ekonomického systému k rastu, dochádza aj k tomu, že sa ničí životné prostredie, v ktorom tieto zvieratá žijú. Proste mať len nejaký úzky pohľad na to, že sa snažíme len o zachránenie hospodárskych zvierat alebo podobne, je z tohto hľadiska chybný, pretože snahou tohto systému k tomu rastu dochádza k ničeniu aj ekosystémov zvierat mimo. Já bych to přirovnal k rakovině. Podobně jak rakovina v těle roste, dokud nezabije svého hostitele, podobným způsobem funguje náš ekonomický systém, který potřebuje růst a nekonečný růst k tomu, aby mohl fungovat. Což samozřejmě způsobuje to, že v současné době máme vymírání živočišných druhů mnohem rychlejší a masivnější, než bylo v době vymírání dinosaurů. Takže nejsou to jenom kravičky a prasátka a slepice. No a teraz to bol teda ten ekonomický rast, čo je problematický. A teraz sa zameráme na ten voľný obchod alebo voľný trh. Z hľadiska vlastne nejakých ľudských práv a environmentálnych problémov sa týmto zaoberala Norena Herzová vo svojej knihe, ktorej názov je na prezentácii. A prečítam vám teraz jeden krátky úryvok z toho, ktorý bude reflektovať vlastne to, v čom je to problematické. V roce 1996 zakázal Európsky parlament pomierem hlasu 366-0 používaní umelých rústových hormónov v krmivu hovädzieho dobytka na základe dôkazu, že títo hormóny mohou spôsobovať rakovinu, snižovať mužskú plodnosť a v niektorých prípadech mohou mať za následek vznik predčasnej puberty u detí. 3 mesiace po vyhlášení zákazu americká vláda podala pod tlakem agrochemickej spoločnosti Monsanto, Americké národní asociácie chovateľov dobytka, Amerického výboru pro export mliečných produktov a Národní federácie výrobcov mliečných produktov stížnosť u VTO, čo je Svetová obchodnícka organizácia, s argumentácií, že takový zákaz predstavuje dovozní bariéru. V roce 1997 rozhodla VTO ve prospiech USA. EU sa odvolala, ale odvolanie bylo zamítnuto. V podstate lze říci, že VTO rozhodla všechny prípady poškozovania životního prostredí ve prospiech zájmu nadnárodných spoločností a proti přání demokraticky zvolených vlád. No, to nás samozrejme nemusí nejakým spôsobom znepokojovať z nejakej zlej kvality mesa a mlieka ako vegánov, ale znova to ukazuje tú tendenciu tohto systému ťahnuť k tomu, aby zvieratá mali čo najväčšiu dojivosť, čo najviac, aby vlastne vyprodukovali a aby z toho mali čo najväčší zisk. A znova to ukazuje to, že tento systém vyžaduje zisk pred slobodou a nejakým pohodou zvierat. A vlastne ten štát, keď si vedeme korporácie, firmy v oblasti veľkochovov, agrobiznis, či už je to farmaceutický, odevný, kozmetický priemysel. Všetky tieto priemyselné časti sú vlastne vďaka kapitalizmu najsilnejšie inštitúcie vôbec. A prednedávnom napríklad aj na Soucitne vyšiel článok. V súčasnosti sa hodne preberá táto zmluva TTIP,
teda, která je jednou z volnotržných zmluv a nasoucitně vlastně prednedávno vyšel článok, který zhrňuje v nějakých troch bodoch, myslím, to, prečo je tato zmluva k zvieratám špatná. A tam si to keď tak můžete nějak přesnější prečítať. Já jestli můžu, tak bych jenom dodal, že to, čemu čelíme korporacím a lidem, kteří mají zájem a zisk z utrpení zvířat, tak tito lidé nejsou omezeni ani hranicemi a často ani zákony, třeba v zemích třetího světa. To, čemu čelíme my jako aktivisté, tak rozhodně jsou hranice a rozhodně jsou zákony. Takže ten náš v uvozovkách protivník je díky tomuto ekonomickému systému ve velmi velké výhodě. No a na to teda smeruje to, že vidíme vlastně, že všetko je to takto prepojené, tak určitě systém a celkovo společenské tlaky mají tendenci k tomu, že vlastně tlačí a dávat důraz na nějaké individuální řešení a na to správné konzumné správání. Prostě to, že my se budeme nějak správně stravovat alebo z nášho pohledu eticky stravovat, vždy je prostě tlak len na toho jedince, aby to řešil jedinec. A vlastně, jako jsme si ukázali, toto osobné správanie jednotlivcov má tie svoje limity v podobe tých spomenutých ekonomických faktorov. Jednoducho potrebujeme vytvoriť také spoločenské podmienky, aby k tej samotnej komodifikácii toho života nemohlo prísť. Aby nemohli... Čo som k tomu ešte chcel dodať? No a proste jednoducho kapitalizmus je vlastne systémom súťaže. To znamená, že sú tam aj porazení. A v našom prípade sú to často zvieratá, príroda a rôzne marginalizované skupiny na okraji spoločnosti, rôzne minoritné skupiny, teda menšiny a podobne. No a teraz určite máte všetci hlavách, že no, tak si nám to tu popísal, teraz všetko je proste na hovno. A čo s tým? No, možností je niekoľko. A jednou z nich je práve začať budovať nejaké silné sociálne hnutie, ktoré bude vytvárať mosty k iným sociálnym hnutiam. Nezostať len vo svojej proste single issue tendencii, len vo svojom jednom úzkom rámci, ale spájať sa s inými hnutmi. Toto sa volá vlastne nejak odborne intersekcionalizmus, čo vlastně je iný názov pre to prepájanie bojov. A o tom už vám viac povie Martin. Možná bychom se mohli podívat na to, kdy naše hnutí původně vegetariánské posléze z nutnosti se objevilo veganské hnutí, kdy se objevilo, je to právě s rozvojem kapitalismu, s rozvojem automatizace výroby, s rozvojem továren. S čímž nejenom, že přišly problémy v oblasti velkochovu a v oblasti práv zvířat, ale přišly i problémy v jiných oblastech. Například pracovní podmínky pracujících a podobně. Takže z určitého úhlu pohledu by se dalo říct, že tento systém je nejenom nebezpečný zvířatům, ale i spoustě dalším lidem a marginalizovaných skupin, což pro nás může být výhodou a nepřítel mého nepřítele může být můj spojenec. Tak to bychom se na to taky mohli dívat. Já uvedu dva konkrétní případy propojení dvou skupin. Jeden příklad se vůbec netýká práv zvířat a druhý se týká. Tady tento slide je o Lesbians and Gay Support Minors, což byla skupina leseb a gayů, kteří se zorganizovali v 80. letech, což byla doba, kdy Margaret Thatcherová nechávala zavírat doly, a což pro některé oblasti, například ve Walesu, bylo naprosto destruktivní, tam většina lidí bylo zaměstnáno v dolech a ekonomicky na tom byli závislí.
a tito lidé, tito dělníci, teda pardon, horníci, ty vole, tito horníci čelili brutální represi ze strany státu, protože odmítali pracovat, pouštili se do velkých stávek, což pro lesby a gay mělo jeden zajímavý moment, kdy si uvědomili, že na jejich demonstracích a na jejich průvodech už je nemlátí policie, protože ta policie byla potřeba jinde. A protože cítili určitou solidaritu k ním, protože roky předtím pocítili to násilí a ten útlak ze strany policie, tak se rozhodli, že jim pomůžou. Samozřejmě čelili mnoha problémům, hlavně homofobii, ale nakonec se jim podařilo ty předsudky překonat. Dokonce se jim podařilo zorganizovat několik opravdu velkých benefičních koncertů, na kterých vystoupili i popové hvězdy. Podařilo se jim sesbírat poměrně velké množství peněz a podporovali, myslím, že dvě vesnice ve Walesu, kterým významně ekonomicky pomohli překonat právě to období té stávky. Zajímavé na tom je, že odbory horníků na to zareagovali poté tak, že začali lesby a gay podporovat, jezdili na jejich pochody a došlo k takovému paradoxnímu propojení mezi sexuální menšinou a horníky. Jenom čistě proto, že ten jejich nepřítel byl společný. Pak bych se chtěl ještě podívat na aféru Hnědého psa, která se odehrála na začátku 20. století v Británii. K tomu by možná bylo dobré si říct nějaké historické a sociální pozadí, protože to už je více než 100 let. Na začátku 20. století čelili právě, jak už jsem zmiňoval, tomu útlaku pracující, kteří se začali organizovat v odborech. Útlaku čelili i ženy, které se začaly organizovat a požadovaly stejná práva, právo na vzdělání, právo na tu účastnice na volbách, právo na to, aby ženy byly ekonomicky samostatné. Nicméně v Británii to mělo zajímavý rozměr v tom, že například pracující vnímali útlak zvířat, zejména skrze honu na lišku, nevím, jestli to znáte, to je taková tradiční zábava šlechticů, kdy bohatí lidé si vědou a snaží se ulovit lišku, která je většinou roztrhána psy. Z jejich pohledu to byly prostě bohatí zmrdice, jdou trápit zvířata. Takže ten útlak zvířat měli spojený s nějakým jejich sociálním postavením. A na druhou stranu feministky v té době čelili takovým nepříjemným věcem, zejména v oblasti gynekologie, kdy například spousta žen, které měly nějakou pohlavně přenosnou chorobu, tak byly obviňovány i veřejně z prostituce. V některých částech Británie za to byly i stíhány trestně. Což právě všechny tyto skupiny propojilo v určitou pocitovou nenávist vůči vivisekci. Tady mluvíme spíš jako o nějakých pocitech, než o nějakých jako opravdových záměrech. V podstatě v roce 1903 se podařilo švédským feministkám se zúčastnit na Londýnské univerzitě vivisekce psa. Ty vivisekce se v té době děly, už v té době bylo i hnutí, které proti vivisekci bojovalo. Bylo založené v roce, myslím, 1873. Vybrali si konkrétní jeden případ, byl to hnědý pes, který byl rozpitván na stole bez anestézie. Tento případ dali k soudu, došlo k obrovské medializaci tohoto případu, rezonovalo to ve společnosti, rezonovalo to i mezi feministkami, rezonovalo to i mezi pracujícími už z těch důvodů, o kterých jsem mluvil. A vzhledem k tomu, že u soudu nedošlo k rozhodnutí, nebo u soudu došlo k takovému rozhodnutí, že nebylo způsobeno žádné pochybení při vivisekci tohoto zvířete na univerzitě a naopak ještě tyto feministky byly obviněny z pohrdání, takže stanuli ještě před soudem. Ale tady nešlo v tomto případě o toho konkrétního psa, to byl zvolený jeden konkrétní případ, který měl upozornit na problém vivisekce ve Velké Británii, která v té době začala být poměrně masivní. Rozhodli se to aktivisti řešit tak, že vybudovali pomník tomuto hnědému psovi, který byl
na svou dobu velmi kontroverzní a až radikální. Nahoře v horní části téhle fontány je popsán způsob, jakým tento pes byl usmrcen a dole je výzva, jak dlouho se ještě muži a ženy ve Velké Británii budou dívat na trápení zvířat. V té době to bylo vnímáno jako takové poměrně kontroverzní a radikální prohlášení, což vedlo k tomu, že studenti z koleje, kterou vidíme vzadu na fotce, se zorganizovali a rozhodli se, že tuto fontánu zničí. Došlo tedy k tomu, že stovky studentů medicíny se střetly asi s 1200 policisty a došlo tam k násilnému střetu a fontánu se povedlo ubránit. A nicméně jejich hněv se přesunul na nemocnice. V Londýně v té době existovaly 4 nemocnice, které odmítaly vivisekci a používat jakékoliv testované léčiva na zvířatech. Přičemž ještě 3 z těchto nemocnic vedly ženy, které sympatizovaly s feminismem, takže pro ně to byla jasná symbolika. Nakonec se městská část Londýna, ve které tato fontána byla umístěna, rozhodla, že tu sochu nechá odstranit, byla rozstavena. Což vzhledem k tomu, jak ten případ byl medializován, vyvolal velkou vlnu odporu, která vyvrcholila v roce 1910 demonstrací proti vivisekci, které se účastnili jak odpůrci vivisekce, tak feministky, tak odbory. Toto je fotka z Trafalgar Square, bylo tam asi 3000 lidí. Takže myslím si, že to je poměrně dobrý příklad toho, jak i na základě nějakého pocitu nebo nějaké situace se propojily zdánlivě nesourodé skupiny, a to jak feministky, tak lidé organizovaní v odborech, tak zastánci práv zvířat. Teď bychom se, vzhledem k tomu, že tady kritizujeme a uvádíme příklady, mohli podívat na nějaké základní principy, o kterých si myslíme, že by mohly být klíčové pro nás. A tyto principy se týkají organizace jak naší společnosti, tak ekonomiky. Nebo lépe řečeno, drze si tu načrtnem, jak bychom viděli ideální svět. A ještě dáme si k tomu jedno takové super videjko. Stará paní, pane, pardon, který rytíř žije tamhle na tom hradě? Je mi 37. Co? Je mi 37, nejsem starý. Nemůžu na tebe volat, pane. Jmenuji se Denis. Já nevěděl, že jsi Denis. A nenapadlo tě se zeptat, že jo? Omluvil jsem se za tu starou paní, ale zezadu si vypadal jako stařena. Nemáš mě automaticky považovat za něco podřadného? Já jsem ale král. Aha, král, to je nádhera. Jak jsi k tomu přišel? Vykořisťováním pracujících? Setrváním na přežitém imperialistickém dogmatu, který zachovává ekonomické a sociální rozdíly v naší společnosti, pokud má někdy nastat pokrok... Denisi, tady je nádherné svinstvo! Och, dobrý den. I vám, milostiva, jsem Artuš, král Britů. Čí je támhleto hrad? Král čeho? Britů. A kdo jsou Briti? My všichni jsme Britové a já jsem váš král. My máme krále? Jsme přece autonomní družstvo. To si namlouváš. Žijeme v diktatuře. Neomezená vláda jednotlivce, v níž pracující třída je ničena. Už do toho zase zatahuješ nějakou třídu. Ale o to tady přece jde, když pracující prosím, třída... Prosím, dobří lidé, já spěchám. Kdo žije na tom hradě? Nikdo tam nežije. A kdo je váš pán? Nemáme pána. Co? Říkal jsem to. Jsme narkosyndikální komuna. Střídáme se pravidelně po týdnu ve funkci výkonného ředitele. Ano. Ředitelova rozhodnutí musí být potvrzena na zvláštních schůzích, které máme dvakrát týdně. Ano, rozumím. Na vnitřní záležitosti stačí většina hlasů. Buď sticha. Dvoutřetinová většina je třeba na věci týkající... Buď sticha, poroučím ti, nemel už. Poroučí? Kdo si myslí, že je? Tvůj král. Ha, já jsem tě nevolila. Král se ale nevolí. A jak jsi se stal králem? Dáma z jezera. Její paž je oděná do nejčistší třpitivé pěny, třímala pevně Excalibur ztracený v hlubinách vod a tím oznamovala boží prozřetelnost, že já, Artuš, jej mám pozvednout. Proto jsem tvým králem. Hele, podivné ženy z rybníků rozdávající meče nejsou žádný základ pro systém vlády.
Nejvyšší rozhodující moc je odvozena z mandátu daného masami, ne z jakéhosi směšného vodního ceremoniálu. Buď sticha! Nemůžeš si myslet, že máš nejvyšší výkonnou moc proto, že nějaká vodnatá děvka po tobě hodila drž večer. Hubu! Kdybych já všem tvrdil, že jsem císař, protože jakýsi navlhšený cvok po mě hodil kinčálem, zavřeli by mě! Drž hubu, kruci, už a dost! Teď vidíme v systému zakotvené násilí! Drž hubu! A někdo sem přijde a uvidí ten teror! Pomoc, pomoc, jsem utlačován! Smrnutý sedláku! Teď se odkopal, slyšeli jste? O tomhle pořád mluvím, jak mě utlačuje. Viděli jste, že... Tak tady jsme si mohli ukázat spoustu pravdy, spoustu humoru. Tak často, a můžete si to všimnout i teď, se v nějakých jako vizích ideální společnosti objevuje takové dvě tendence. Jedna tendence je kolektivismus, který jsme tady mohli zažít před rokem 89, kdy je dáván důraz na prospěch celého kolektivu. A jsou upírána práva jedinci. Naopak v současné době náš systém ten se zaměřuje na jednoho člověka, na jednotlivce. A pokud jednotlivec má dostatek prostředků, v podstatě může mít neomezenou moc. Otázka je, co je lepší. My si myslíme, že není dobré ani jedno. Ideální by bylo najít cestu někde mezi tím. Ideálním prostředkem pro to může být konsenzus, což je rozhodnutí a schválení takového typu, na kterém se shodne většina. To znamená, že musí dojít ke kompromisu. Nelze rozhodnout o určité věci hlasováním a přehlasováním většiny menšiny. To bychom mohli klidně označit za diktaturu většiny. Toho jsme teď svědky. My vegani jsme určitá menšina a vzhledem k tomu, že v současné době tady není konsenzus, je tady demokracie, tak náš hlas a náš názor není brán v potaz. Takže tolik k tomu aplikovanému principu. Pak tady mám takovou provokativní otázku, jestli, která je mi často kladena, jako jestli jsem pro tu svobodu nebo pro to nebezpečí. Samozřejmě to, v čem by se měla skrývat ta svoboda, nebo v tom, toto nebezpečí. To, čemu čelíme v současné době, je to, že o důležitých věcech, ať už v oblasti ekonomiky, politiky, nebo i v oblastech, které zasahují zvířatům do života ve velkochovech, rozhodují jednotlivci. Tito lidé mají autoritu, mnohokrát mají autoritu a odpovědnost, která plyne z jejich ekonomické pozice. Tady můžeme mluvit o majitelích velkochovů, ale nemají žádnou odpovědnost vůči lidem. To, pro co my jsme, je zpochybněním této autority těchto lidí. A jsme pro rovnost. Dále, co nám přijde poměrně klíčové a souvisí to s tou autoritou, je centralizace moci, která v současné době je spíše spjata s penězi. Co to znamená? To znamená, že bohatí lidé mají spoustu peněz a můžou rozhodovat o spoustě věcech. Abych to zjednodušil. Proto je pro nás důležité, aby ekonomika byla decentralizovaná, aby se ten kapitál, ty prostředky, ty peníze nesoustředili na jednom místě. A jak toho dosáhnout? Takže co? Chtěli bychom zde zpátky Sovětský svaz, nebo se nám spíše líbí Spojené státy americké a náš současný ekonomický systém? My si myslíme, že není dobré ani jedno. Měli bychom mít nějakou třetí cestou, kde lidé budou mít tu moc v rukou, kdy bude počítáno i s menšinami a kdy o nás nebude někdo rozhodovat a kdy to právo a ta moc nebude ležet v rukou jednotlivých silných hráčů v té politice nebo v té společnosti. Tak to je asi ode mě všechno k těm principům. Pak se k tomu ještě klidně můžeme vrátit k diskuzi, pokud to nebylo srozumitelné. Jo, tak už to v podstatě zakončíme.
Teda chceli sme tou prednáškou teda vysvetliť to, že vidíme oslobodenie ľudí a zvierat ako jeden boj a pokiaľ toto nepochopíme, navždy ostane naše hnutie nejakým marginalizovaným na okraji spoločnosti, o ktoré väčšinová spoločnosť nebude mať záujem, keď bude riešiť nejaké svoje existenčné problémy, pokiaľ sa systém bude stále držať v kolobehu v tom, ktorom je teraz, kedy bude spoločnosť rozdelená na tých, ktorí majú moc, autoritu a bohatstvo a na tých, ktorí proste žijú v pracovnom kolobehu a už im zostane vždy len malá časť svojho vedomia a svojej pozornosti na súcit voči zvieratám, keď sami riešia nejaké problémy. Já bych se na to ještě možná podíval i to úplně úzkou perspektivou jídla. V současné době na vegany hleděno jako na skupinu, ve které jsou šílenci a jsou ochotní tratit velké peníze za to své etické jídlo. A naopak spousta lidí, kteří jsou v sociálně ekonomicky tíživé situaci, až takový přístup k veganskému stravování nemají. A to nejenom v České republice, ale i v zemích třetího světa. Takže v našem zájmu, i pokud se zajímáte pouze o jídlo a myslíte si, že to jídlo je to klíčové, tak i v našem zájmu je, aby tento ekonomický systém nevytvářel tak velké ekonomické nesrovnalosti. Ne nerovnosti, ale nesrovnalosti, protože opravdu ty ekonomické rozdíly už začínají být astronomické. Aby to veganství bylo dostupné všem. Tak. A zakončil by som to teda slovami Stevena Besta, o ktorého som opieral začiatok prednášky a on stále hovorí túto vetu. Musíme vyjsť z kuchyne, musíme opustiť svoju komfortnú zónu, musíme prestať písať recepty na vegánske mafíny a začať písať recepty na revolúciu. Ďakujeme. Tak a teraz práve dochádza tá druhá časť prednášky, kedy by sme chceli vyvolať tú diskusiu v tom hnutí. Teraz sa vlastne vzdávame sa svojej autority prednášajúceho, dávame ju k ľudu a kľudne dávajte otázky a nejakým spôsobom diskutujeme medzi sebou, aby to nebol vlastne prepojenie prednášajúci a pýtajúci sa, ale kľudne to nejakým spôsobom môžeme riešiť kolektívne. A kdo se stydí, může nám to přijít pošeptat, mi to řekneme nahlas. Ano? Ano. Tak, buď ho pošlem do gulagu, nebo ne. Žertuju samozřejmě. Samozřejmě jsou věci, které... Ja osobne si myslím, že konsenzus nie je aplikovateľný na úplne všetko na spoločnosti. Ale ide o to nejakým spôsobom kombinovať princípy konsenzu a priamej demokracie. A jednoducho dávať dôraz na to, aby vždy bol ten mandát, ktorý vyjde z toho... z toho rozhodovacieho procesu, aby bol odvolateľný, čo v súčasnom systéme je veľmi ťažko dosiahnuteľné a hlavne, aby reprezentoval záujmy toho okruhu ľudí, ktorý mu ten mandát. Takže pokud si niekoho zvolím a najebáva úplatky, tak abychom mu mohli odvolať. Dejme tomu. Samozrejme, pokud je tam nejaká překážka v tom konsenzu, tak asi sa musí pristúpiť na nejaké řešení. Kdy asi ta většina bude muset toho jednotlivce přehlasovat. Ale my nejsme tak malí, abychom dělali obstrukci jako jeden člověk. To samozřejmě, myslím si, že už to hnutí u nás takové, aby ty ambice na ten konsenzus mělo. Ještě nějaká otázka? My nechceme pronikat do vyšších sfér. My chceme, aby ty vyšší sféry zmizely a přišly k nám.
aby my bychom byli ta vyšší sféra, rozumíme si? O tom je ta rovnost. O tom hovoril Martin právě, dávat důraz na to nějaké silné sociální hnutí, které bude ty požadavky, které nebude vlastně rozdrobené na feministky, lidi za osvobodenie zvierat, lidi za práva černochov. Lidi za práva Romov. Jo. A jednoducho snažiť sa aj z našej vlastnej, aby sme my sami mali tú potrebu spájať sa s tými ostatnými sociálnymi hnutiami a práve to ich môže obohacovať. Nás môžu obohacovať ich myšlienky. My môžeme tak to vegánstvo šíriť aj v tých iných hnutiach a proste vytvárať nejakú tú základňu, ktorá sa bude radiť nejakými princípmi, ktoré považujeme za správne k vytvoreniu niečoho ďalšieho. A tým pádom vlastne vzniká nejaká alternatíva, nejaké alternatívne štruktúry voči tomu súčasnému systému, ktorý funguje dnes. Abych uvedl příklad, tak konkrétní, protože to je to teď ta odpověď dost abstraktní. Můžeme například mluvit o těch ekonomických rozdílech, kdy někteří lidé vydělávají více peněz, někteří méně. Můžeme hovořit o tom, podle současných výzkumů, že lidé, kteří se narodili do rodiny s nižšími příjmy a do rodiny, kde rodiče měli nižší vzdělání, pravděpodobně v této sociální skupině zůstanou. A právě podle mých osobních zkušeností právě z této skupiny se například rekrutují lidé, kteří popravují zvířata na jatkách. Takže z mnoha úhlu pohledu ten náš nepřítel je společný, jenom musíme být ochotní ho konfrontovat a spojit se s těmi, kdo ho také považují za nepřítele. Ještě nějaké další otázky? Můžeme mluvit o různých... jak by měla vypadat ta konfrontace? Tak můžeme hovořit o různých taktikách, záleží na situaci. Klidně můžeme mluvit o aktivním nenásilí, klidně můžeme mluvit o nějakých formách sabotáže, o nějakých organizacích, o nějakých vytváření alternativních struktur. To záleží na situaci. Dovedu si představit, že při nějaké příležitosti bychom byli schopni vytvořit nějakou autonomní zónu například, kde bychom takto mohli fungovat. Otázka je, jak té autonomní zóně dospět. Proto je strašně důležité zpochybňovat tu autoritu, udržovat si tu rovnost. Protože, nebo tady vlastně já bych měl opakovat ty otázky, že? Tady byla otázka, nebo připomínka, aby se to v něco nezvrhlo. Ano, můžeme mluvit o různých revolucích, které se zvrhly například na Kubě nebo v Rusku, ale tam byl ten problém, že tu moc držela úzká skupina lidí. Což je stejný problém, kterému čelíme i teď. A to je právě princip, který musíme zpochybňovat. Ano? Můžeme ještě jednou tu otázku, byla moc dlouhá, potřebuji to zopakovat. Ano, tak abych to zopakoval, mluví se tady o zdánlivém protikladu, kdy jsem kritizoval, že většina může přihlasovat menšinu, pak se tady jsme se bavili o extrémním případu, kdy jedinec zablokuje naprosto hlasování. Tento typ konsenzu je například uplatňován v Christianii, která je organizovaná na podobných principech. Mají tam časový limit, například pokud do 4 měsíců nebo do 5 měsíců nedojde k nějakému konsenzu a ten jednotlivec zabraňuje tomu rozhodování, tak ten jedinec, protože není schopný nějakého kompromisu, je z toho hlasování potom vyloučen. Tak to je to například prakticky použito v Christianii. Myslím si, že to je ale mnohem lepší a spravedlivější, než to, čemu čelíme teď.
Hlavně ten jedinec má vždy šancu nějakým způsobem opustit ten kolektiv, když s ním nesouhlasí. O tom hovoril vlastně Martin, že je to vždy je buď tendencia brutálně kolektivistická alebo individualistická. O tom to je, že na jednu stranu sa snažiť sa vždy dosahovať k výsledkom, konsenzom, ale nebrať to proste nejakým spôsobom dogmaticky a snažiť sa, hlavne každú situáciu je treba posudzovať vlastne nejakým spôsobom v tom jej individuálnom kontexte. Že? Ťažko môžeš hovoriť proste o nejakej všeobecnej formulácii, pričom tých situácií životných je proste miliardy. No například pokud by se jednalo o pedofilii, že jo, třeba část jedinců by se snažila zlegalizovat sex s dětmi, přičemž asi pravděpodobně zde by k tomu konsenzu dojít nemohlo. To je poměrně, jako to je na celou přednášku, tahle problematika, ale chtěl jsem tím říct, že ten konsenzus by měl pro vegany ohromnou výhodu, že bychom byli schopni protlačit spoustu změn jenom tím, že jako jednotlivci nebo jako kolektiv bychom se účastnili na rozhodování například o zákonech nebo o ekonomice, o pravidlech ve společnosti a podobně. Tak tady zazněla připomínka, že by to mělo extrémní výhodu pro extrémní rasisty. To samozřejmě by mělo za podmínky, pokud bychom ten rasismus tolerovali, jenže ve chvíli, kdy se shodneme na nějaké rovnosti, tak asi těžko můžeme tolerovat rasismus. Já jsem se bavil o ty principy, o kterých jsem mluvil, tak samozřejmě bych byl rád, kdyby fungovaly nějak pospolu, že bych nerad vypíchl jeden princip a na tom to všechno stavil. To samozřejmě není možné. Jo, to je právě myšlenka toho intersekcionalismu, že mnoho z těch hierarchických pozorování mezi lidmi, ty rasistické právy a podobně, že většina z nich právě vyvírá z toho ekonomického systému, protože je tendencia všetko zvalovat vždy na někoho jiného. Vždy je tam ten rozdíl my a oni. A vždy je vlastně tendencia k tomu zvalovat vinu na nich a na někoho jiného, aby vlastně ta pozornost lidí neprichádzala na tu pravou příčinu toho problému, který řeší. Tak, cikáni, nemůžu za tvůj posraný život. Ještě nějaká otázka? Tak pokud ne je žádná, tak vám děkujeme a jo. Ještě jedna otázka. Je to připomínka, tak nechceš jít sem a říct, jdi do mikrofonu, prosím tě. Jo, tak díky. Jo, tak napůl, dobře. Můžu? Tak je tady připomínka, že tomu, o čem jsme tady hovořili, je potřeba velká skupina lidí, kteří mají určité vzdělání, jsou inteligentní, a tady dotazující říká, že v současné době nevidí lidi, kteří jsou na té úrovni. A pak je tady připomínka, že jde o zvířata, že je v našem zájmu co nejdříve ukončit to trápení. Sorry, že to pokud, tak nahrával se to. Tak. Jo, a ještě tady připomínka, že by možná bylo lepší teď pro krátkodobé výsledky využívat současného systému a jeho zákonitostí. Tak, k té inteligenci doporučuji knihu od Katrňáka, jmenuje se Odsouzení k manuální práci, jestli to dobře cituju, zabývá se právě reprodukcí vzdělanosti, to, co ty kritizuješ, a to sice, že vidíš venku spoustu blbů, co žerou maso a neberou prostě ty práva zvířat v potaz, toto faktem je, ale jak jako ty lidi vzdělávat? Současný systém ti neumožňuje, nebo neumožňuje těm blbům, co mají ty další blby, abych to zjednodušil, neumožňuje
neumožňuje jim to vzdělání. Rozumíš tomu, že ty lidi, které ty kritizuješ, tak oni budou mít další děti, ti budou úplně stejní. A to je způsobeno právě tím ekonomickým systémem a tím, jak funguje školství. To školství už selektuje lidi na základě toho, jaký mají přístup ke vzdělání, nakolik mají velký rozhled, nakolik mají kulturní rozhled, nakolik mají sociální rozhled. Pokud kritizujeme tu ekonomiku, tak samozřejmě dojde k druhotnému jevu, pokud bychom tu ekonomiku změnili. A to sice, že přístup k těm podnětům, k tomu podnětnějšímu prostředí, čili že může chodit do kroužků, může jezdit na výlety, může si zajistit takové a takové knihy a takové vzdělávání, k tomu bude mít přístup, dejme tomu, většina lidí, což se v současné době neděje. A dokazují to i výsledky, kdy zdánlivě děti z bohatších rodin jsou chytřejší. A pak se ptal na ty krátkodobé výsledky a na využití těch pák v tom systému, těch zákonů. Samozřejmě my proti tomu nejsme, ale musíme se vrátit k tomu historickému příkladu, který je 100 let starý. To hnutí v Británii na začátku 20. století, později ve 20. a 30. letech v Československu bylo ohromně silné a v mnoha ohledech silnější a funkčnější než to, co máme teď. Jenže co přišlo? Tito lidé se soustředili na ekonomický bojkot, soustředili se na ty malé změny a nedovedli a nedokázali konfrontovat ten systém, který ty problémy vytvářel. Tedy neřešili problémy toho systému, řešili právě ty malé dílčí problémy a pak přišel fašismus, bolševismus a to velké hnutí prostě zmizelo. Takže to je pro nás jako velké memento, jako pro vegany nebo pro to naše hnutí. Protože pokud tomu systému nebudeme čelit a nebudeme se snažit o jeho změnu, klidně může přijít nějaká další okupace, nějaká další diktatura, která nás bude perzekovat, zakáže naše organizace, budou nás zavírat, vyženou nás za hranice. Tak to například dopadlo po 38. v Československu a potom po 45. To je jen takový historický příklad. Takže ano, máš pravdu, ty dílčí výsledky jsou důležité podle mě, ale otázka je na jak dlouho. Ano? Vemte si z něho příklady, odvážný. Chvála za slovo. Ja by som naviazal tuto na kolegov, ktorí spomínali presne to vzdelávanie a ten postupný rebríček, ten kolobeh, ako to nasleduje jedno po druhom. Ja mám nejaké deti, ja som na istej úrovni a svoje deti budem učiť viac menej v tej istej úrovni. Áno, tak toto naozaj funguje. A keď používame len oficiálne vzdelávanie poskytované štátom, poskytované našim vzdelávacím systémom, tak to pôjde až do nekonečna. Našťastie, teraz sa veci lámu, a mnoho vecí, ktoré pred 10-20 rokmi neboli dostupné pre široké masy, teraz stále viacej a viacej dostupné sú. Kúsok paradoxne je to spôsobené modernými technológiami, určite si viete predstaviť, že hlavne hovorím o internete. Hnutia za slobodné vzdelávanie, ktoré ja tak cítim, ako že sú prepojené aj s vegánskym hnutím, napríklad vyprodukovali úžasnú encyklopédiu, čo je Wikipédia. Dávno, dlho sa robila papierová encyklopédia Britannica, ktorá bola tou najlepšou, najdokonalejšou na svete. A proste za nejakých 10 rokov ju vytlačila nejaká webová stránka. Takže rozhodne, čo sa týka tohto vzdelávania, tak by som v tomto videl celkom slušné možnosti. Ďakujem za pripomínku. Internet je veľmi dôležitý. Internet je práve ukážkou skvelého decentralizovaného systému, ktorý je jednou z našich možností. A Wikipedia je zadarmo, takže môžeme mluvit i o nejaké ekonomické prístupnosti. Ale ešte bych chtěl upozornit na to, že ten Katrňák, o kterém jsem mluvil, tak sledoval i strategie ke vzdělávání. Nebo respektive máma nemá žádnou školu, táta nemá žádnou školu, je to úplně na hovno, já stejně skončím někde ve fabrice u lopaty. To těžko internetem změníme, to je prostě výchovou. Ale ty věci se opravdu zlepšují. Má někdo ještě nějakou otázku? Já neslyším, nechceš jít dopředu, já fakt nic neslyším. Díky.
Když jsi měl tu otázku napsanou, jestli chceš svobodu anebo nebezpečí. Protože svoboda přináší nebezpečí přece, ne? Jako takhle, to, jako nepochopil jsem tu otázku. Jestli bys... Já bych chtěl svobodu, ale ostatní říkají, že je to nebezpečí, protože přece lidé jsou zlí a potřebují na sebe mít ten bič. Přece lidé se rodí zlí, přece lidé potřebují tu policii a ten dohled. A čím více blížíme fašismu a diktatuře, tím více se tyto názory vynořují. To jsem tím myslel. Ale je fakt, že ten nadpis byl problematický, já jsem trochu tápal nad tím, co jsem tím vlastně chtěl říct. Tak sorry. Tak, keď už nikdo nič nemá. A nechci říct za náma, my nic neslyšíme. Předáme ti svou autoritu. Tak to je super, to jsem ani nečakal, že taká diskusia vznikne. Se ještě nikdy nestalo. Abych navázal na ten fašismus, tak teďka jsme vlastně svědky největšího rozkvětu toho korporátního fašismu. Ten je globalizovaný, nedá se na něho tak jednoduše útočit, jako v těch státech nebo v těch sekcích. My se bavili o té intersekcionalizaci těch jednotlivých hnutí, tak co můžeme dělat? Jako přes internet si psát, ahoj, budeme protestovat, nebo co s tím? Můžeme to uvést například u třeba řízkárny, můžu? Účastní se toho někteří moji známí, někteří jsou vegani, někteří vegetariáni, mají různé názory, nicméně je tam prostě problém, kdy v restauraci, ve které se podává maso, teda dobře, je to řízkárna, nicméně prostě čelí tomu, že zaměstnavatel nevyplácí zaměstnancům mzdu. Podařilo se tam tamnějším aktivistům zorganizovat lidi z různých názorů, z různého spektra a v současné době různými taktikami tlačí na toho zaměstnavatele, aby tu mzdu vyplácel. Myslím si, že případ řízkárny by mohl být jako velkou inspirací pro nás, pro všechny. Chceš tomu ještě něco říct? No, prostě jsem chtěl vzpomenout tento příklad s řízkárnou. No. A pak bychom měli další tunu příkladů, ale asi nebudem nudit. Takže kdo by chtěl, tak může se spojit třeba s Mosteckou solidární sítí nebo s Pražskou solidární sítí a zeptat se jich na jejich aktivismus nebo se zapojit. Mohlo by to být určitě zajímavé. Takže tolik k tomu, co je teď dostupné pro nás tady a teď. Ještě nějaká otázka? Přihlašte se, nebo... Aha. Dobrý, ta už nepotřebuje vyzvání, paráda. Děláváme ten systém. Já bych se ještě vrátila k tomu vzdělávání, jestli můžu. Proč to teda řešíte třeba tím konsenzem? Proč to nevyřešíte s apokracií? To přece bylo mnohem jakoby jednodušší řešení. Tak a proč, řekni já. Proč si myslíš, že to je lepší řešení? Proč si myslíš, že to je lepší řešení? Protože tím, že vlastně se tady jako argumenty tím, že vůbec má blbce, že jo, tak jak se tady teďka o tom mluvilo, tak kdyby prostě vládla, to si teda já nemyslím, to mě jako v rámci tohohle napadlo, kdyby vládla prostě nějaká skupina lidí, která je vzdělaná, která je na nějaké jako inteligenční úrovni vyšší, tak by to jako eliminovalo problém tady s těma blbcama, to je první věc. A druhá věc, která mě napadla, kterou jsem teď zapomněla. Jo, když budete mít tu rovnostářskou společnost, což je teda jako krásná myšlenka, tak jak se vyhnete tomu, jakým způsobem zabrátíte tomu, aby potom vznikl takový ten institut prvního mezi rovnými. Protože tomu prostě jako zákonitě dojde. Někdo prostě bude řídit tu diskuzi, někdo bude nějakým způsobem pořád nadřazený těm dalším lidem. No, tak k té první části otázky, to už je teď. Ti nejbohatší mají to nejlepší vzdělání. Ti bohatí vládnou těm blbcům, to je jejich základní argument. My jsme ti vzdělaní, my jsme ti silní, my jsme ti bohatí, my máme právo o tom rozhodovat. Ono právě... To už je teď. O tom mluví ten Katrňák, jo, že... Přesně tak, no. To znova poukazuje na to, že to vědění po česky je... už teraz je vlastně odkazované na těch expertů. Že všetko v společnosti řeší experti. Je to nějaká expertná společnost, každý má nějaký svůj úsek. A tyto úseky mezi sebou spolupracují len v rámci nějakého šírenia těch vědomostí.
ale dochádza často zkrátka k tomu, že keď sa jedna ta expertná časť, keď sa pokazí, tak dochádza k tomu, že tie ostatné špecializované oblasti nevedia potom nejakým spôsobom opraviť ten pokazený článok, alebo jak to nazvať. No, ja bych ešte bych skúsil iný pohľad. K tomu, aby človek skončil v ekonomicky a mocensky výhodné pozícii, napríklad na pozícii premiéra, potrebuje určitou sumu znalostí. Tomu poskytne to vzdelávání. To, že je někdo blbec nebo není, to je otázka na diskuzi, ale to, co tento systém od nás očekává, je ovládnutí toho diskurzu, nějakého souboru znalostí a pravidel. Například mezi to patří, že zvířata jsou dobrá na to maso a mléko a podobně. Takže ten, kdo chce být úspěšný, kdo se chce dopracovat tu mocenskou pozici, tak tím blbcem samozřejmě nebude. On ten diskurs ovládne a ocitne se tam, kde je. Pokud jste sledovali videa s Gerym Jurovským, tak tam došlo k paradoxní situaci, kdy seděl při diskuzi s ministryní školství izraelskou, která byla vegetariánka a Gery tam byl jako radikální vegan. A přesto ona hájila to své stanovisko, že prostě on je příliš radikální, že tam nemůže vystupovat. I když třeba doma si místo toho hřísku dá to tofu. Ona ovládla ten diskurs, věděla, co se od ní očekává a podle toho se chovala. Takže tak by možná dopadla vláda moudrých. Nevím, jak by dopadla vláda moudrých veganů, ale to si může například historicky demonstrovat na vládě Ašoky, což byl totalitní vládce v Indii. A samozřejmě po jeho smrti nastoupili další vládci, říše se rozpadla a práva zvířat, například zákaz porážek nebo lovu, už neplatili. Takže to je další úskalí. Máme. Odpověděli jsme, nebo máme ještě? Tak se nám nějak publikum redukovalo, tak... Máte ještě někdo nějakou otázku? Už to možno. Končíme. Tak vám děkujeme za pozornost. Díky.